Čau, já jsem Tereza a tohle je adventní kalendář pohádek bez obalu. 24 dní, 24 otázek na různý pohádkový témata. Každý den si teď můžete jako čokoládový bonbónek vyloupnout jednu kvízovou otázku a otestovat svoje znalosti zákulisních faktů z klasických pohádkových příběhů. Dneska je 15. prosince a já tu mám pro vás další kvízovou otázku. Co se odehrálo v jedné ze starších verzí Šípkový růženky? Za A. Princezna spí tak tvrdě, že ji neprobudí ani požár paláce. Za B. Hlavní hrdinka porodí ve spánku dvojčata. Za C. Princ probudí princeznu pomocí kouzelné trumpety. Nebo za D. Spící kletbu na princeznu uvalí její vlastní matka. Správná odpověď je za B. Hlavní hrdinka porodí ve spánku dvojčata. V 17. století, ze kterého tenhle příběh původně pochází, nebyly primární cílovkou pohádkových příběhů malí děti. Tehdy šlo o satirický nebo alegorický příběhy pro dospělý lidi. Takže tehdy se nikdo moc nepobuřoval nad tím, že princ se nezastaví jen u polibku. A pak nechá stále ještě spící princeznu ležet tam, kde ji našel. Aby to bylo ještě divnější, tak když uběhne 9 měsíců, princezna ve spánku porodí dvojčata, kluka a holku. Naštěstí se tam ale odněkud zjevějí 2 dobrý víly a o novorozence se starají. No a jednoho dne se jedno z dvojčat místo k matčině prsu omylem přisaje k jejímu prstu. No a zrovna náhodou to je ten kdysi uspávací třískou poraněný prst, ze kterého se tomu miminu tu třísku podaří vycucnout. No a v tu chvíli se princezna probudí. Jako úplně se nedivím, že tahle verze se do Disney filmů nedostala. To je ode mě pro dnešek všechno, ale kdyby vám dnešní várka adventních pohádkových funfaktů nestačila, tak jděte na herohero.co/pohádky bez obalu, kde na vás každý den čekají kvízové otázky hned 2. Mějte se pohádkově. Čau.